Ahoj, já jsem televizní vysílač a u vás u dalšího videa. A dneska se podíváme zase na recenzi, ne, ale na reakci. Ano, reakci na trailer k filmu. Tentokrát to bude český film. No a je napsaný tamhle vzadu. Jo, a konečně jsem si koupil normální originální Minecraft. A asi se ptáte možná, nevím, kde, tak já už taky nevím už. Ale hrozně to by bylo na stránkách a Minecraftu, ale musel jsem si to otevřít v jiném prohlížeči, než byl, nebo je a Google Chrome. To prostě nějakého neznámého důvodu nešlo. A teďka se můžete kochat mým krásným skinem, trošku inspirovaný Avengerama. No nic. Ale teďka tady nejsme pro Avengers, jsme tady na trailer a princezna zaklatá a v čase 2. Předtím jsem se díval na teaser, který ukázal bezmála Prodlice. A teďka se podívám na plnohodnotný trailer, kde doufám, bude ukázáno trošku víc. A já trošku lomeno. No. Jo, clear, protože potřebujeme mít. A nebo spíš tak, a takhle bylo by krásný mít třeba čistý. Obraz bez tadyhle deště. Tak fajn. Už to mám. Skryl si. To bylo F1. Jo. Tak. A můžu se podívat hezky na ten trailer. Magie. Surová energie křižující náš svět. Páni, neučíš mě to? Kdo se jí ale pokusí ovládnout? Tak ale zavře oči. Ty jeden! Toho může zničit. Měli bychom o tom Archivaldovi říct. I o tom, že jsme dvě. Jedeme do Ayry. Ty jedeš do Ayry. Tohle je nebezpečný. Skvělý. Jedeme s tebou. Ne. Ano. Je to domov alchymistů. Město kouzel. Víte co? Pojďte za mnou. Některé podniky jsou tady trochu za hranou. Máme teď jiný starosti, ne? Starosti mi začínáš dělat spíš ty. To bude zase cesta. Je to něco, co bych měl vědět? Ne. Alchymisté se zavázali, že budou chránit tohle město. Pomůže. Pomůžu. A s ním i magii Oberon. Amélie stroje říčí. Jedna současná a druhá minulá. Takže, už jsem viděl a trailer a proč je to až v listopadu? Proč? Já to snad nevydržím. Ten film vypadá reálně dobře. Jako fakt a dobře, ne dobře, skvěle. Protože, ty vano, hustý.
Kdysi dávno jsem se sešel, že by se mohla vrátit Amorien. A v tom traileru jsem ji tam jaksi neviděl. Tak buď to byla nějaká fáma, nebo ne, akorát ve traileru nebyla ukázána. Ale ty vado, to vypadá fakt skvěle. Já prostě nemám slov. To je... Proč to musí být ale až de facto za 2 měsíce? No. Za měsíc, lomeno za 2 měsíce, podle toho, jak si to kdo vezme. Ty vado. Fakt reálně se na to fakt a těším. Rozhodně na to půjdu do kina a nic mě a nezastaví. Fakt nic. Rozhodně velký překvapení pro mě bylo, že tam byla současná a princezna a taky princezna minula. Což nevím, jak vysvětlí, ale na vysvětlení si hod počkáme až do kina. Ale ty jo, to fakt, ten trailer podle mě neměl chybu. No. Já fakt. A samozřejmě bude návrat starých herců a určitě budou i nějací herci noví. Jak na začátku říkali o tom, že člověka může magie zkazit, to se možná stalo i novému hlavnímu záporákovi, který mu za ně se vytěli očička a měl na sobě, pokud si správně pamatuju, takový krystaly, možná, nevím. Ale fakt to vypadá skvěle. Rozhodně se triky posunuly od prvního dílu. A ten druhý díl fakt to vypadá famózně. Fakt hodně dobře. No a to bude asi všechno pro tohoto video. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like, pokud ne, tak dejte odběr a loučí se s váma televizní vysílač a u dalšího videa. Ahoj! Já jsem zapomněl. Ahoj!